Sedíme ve Spable Gymu s jednou z hvězd Pattern Boxing, Pavlem Polákovičem. Ahoj, Pavle. Ty nakonec nebudeš boxovat v Plzni 39., ale už o týden pozdějc. Tě čeká hodně zajímavý zápas. První tvoje obhajová domácího titulu ve Veltru a Erika Gatelion. Tak jak se na zápas těšíš? No tak tady tenhle zápas už si myslím, že k němu se schylovalo už dlouho, už vlastně prakticky od té doby, co jsem vkročil do profiringu, tak jsem tak nějak jakoby čekal a v podstatě jsem se i těšil prostě na to, že vlastně se spolu utkáme o pozici vlastně jedničky jakoby okolo té lehkého veltru a veltru a tak dále, možná troufnu si říct aj do těch 70 kg. A takže vlastně jakoby je to takovej ten prostě jakoby menší cíl v té České republice. Říkáš, do křížku s Vasilem se pouštět nechceš úplně. Ne, to už je moc dál, to už. Jak ty to teda vnímáš, ten vlastně Erika, protože Erik postnul zajímavý video, hodně ostrý video vůči tobě. Jaký vlastně máte spousta, protože vy se musíte znát dobře 10 let, možná i díl? Tak s Erikem už se známe jakoby dlouhou dobu, my jsme spolu byli v reprezentaci, já si ho pamatuju ještě vlastně jako juniora. On je tuším o 3 roky jenom mladší než já, což není tak velký věkový rozdíl vlastně. A v té chvíli, kdy on byl junior, já jsem vlastně přešel čerstvě do mužů, myslím. Takže už v té době jsme se viděli v reprezentaci, kdy bylo spojený vlastně junioři s mužema. Vlastně od té doby se známe, měli jsme spolu prostě asi přesně pět vzájemných zápasů. To jsem se chtěl zeptat, protože dohledatelný jsou 2 a ta bilance je 1-1, tak jak je to teda? Mě zajímalo, jaký jsou dohledatelný. Vím, že na Boxreku republiku 2-15 a pak na Boxreku 2-16 nějaký Brandýs nad Labem, nějaké asi extraliga. Jo, to myslíš teda to 2-15, to bylo ve Znojmě, tuším. To byl vlastně náš první vzájemný zápas. Já jsem se vracel čerstvě po 2 letech pauzy, to jsem měl svoji první pauzu z 2 pauz, co jsem měl vlastně. Po 2 letech jsem se vracel do ringu a tam jsem právě na něho narazil už v semifinále, kde se mi vlastně podařilo zvítězit. Další zápas jsem prohrál a to bylo na extralize v Prostějově. Myslím si, že zaslouženě jsem prohrál, prostě nedal jsem do toho tolik, kolik jsem měl, takže vlastně prostě si myslím, zasloužená prohra. Pak jsme se utkali spolu na mistrovství republiky v Brandýsu nad Labem, kde jsem zase prohrál. Takže vlastně ta bilance se ne že vyrovnala, ale otočila. Ale pak právě nastalo jako chvíle, kdy jsem začal na sobě víc pracovat. Celkově změnili jsme taktiku a jedno s druhým, hodně jsme se na to prostě zaměřili. A vlastně to bylo po té republice, v tom Brandýsu 2016. Nastala vlastně ta další sezona, kdy jsem vlastně boxoval extraligu za SCB Ostrava. A tam jsme vlastně vyjeli do Ústí. No a tam vlastně jsem jednoznačně porazil Erika všechny 3 kola. To bylo prostě úplně, myslím si, že nejjednoznačnější utkání ze všech, jakoby, ať na jednu stranu nebo na druhou, který nějak dopadlo, tak to bylo tady tohle. Právě tam jsem ho, za mě jsem ho prostě úplně jasně porazil a myslím, že dokonce i u všech rozhodčích všechny kola. A potom jsme se asi, nevím, jestli to bylo v rozmezích 2 měsíců, jsme se spolu pak utkali zase v Ostravě, kdy jsem byl zase já doma a tam jsem zase zvítězil právě. A po té době vlastně, to nebylo tak jednoznačné, teda bych pravdu řekl, myslím, že to bylo dokonce jako nějak, kdybych to počítal na kola, tak 2 kola jsem vyhrál, 1 prohrál. Může to hrát roli, že se takhle dobře znáte v tom vašem vzájemný souboji? Určitě, myslím si, že určitě to bude hrát roli. Jednak si myslím, že oba dva zhruba jako víme, do čeho jdeme, prostě víme, že tenhle zápas prostě je zápas jakoby o všechno, prostě box pro něho není jako takovej, ten sport pro něho není až tak prostě důležitý, tak jak pro mě, jo, jakoby prostě člověk, který má dost peněz, prostě vydělává si dobrý peníze, nebo jakoby, jo, žije ten svůj život, Erik je sám, prostě on nemá rodinu jakoby svoji, jakože nemá přítelkyni stálou, nemá dítě, jo, takže si myslím, že zase jako má ten život trošku jinak, chce si víc užívat, chápu, jakoby já, kdybych byl na jeho místě, tak bych
nejspíš dělal úplně to stejný. Já zase prostě naopak mám úplně jiný život, mám svoji rodinu, mám dítě, prostě přítelkyni a ten box prostě furt žeru hodně, takže jakoby tu kariéru furt prostě chci posouvat a možná tohle prostě pro mě bude větší motivace, ale říkám, jako může to hrát roli, nemusí. Myslíš, že tohle třeba může být ten hlavní rozdíl mezi váma, který třeba rozhodne pro tebe v Brně? Já se ho strašně vážím, jako prostě aj člověka, my si píšeme často, prostě trash talk je trash talk, nevím, co tam prostě něco tam natočil, myslím si, že tomu ani sám nevěří to, co říkal, ale to je zase jakoby jeho věc, to já to ani úplně neřeším, ani mu to nemám za zlý, já jsem to nějak jako úplně zaregistroval jsem to, koukal jsem na to, neřešil jsem to. Jste připravený na to, že teda ty jsi šampion, ale budeš sice v Brně, ale budeš boxovat na půdě soupeře, protože nepořádají to patroni, ale pořádá to stáj, která stojí za Erikem. A stáj, která má ve svým středu jedno z lidí, kteří dotují napřímo vlastně Erika, takže... Víš co, prostě jsme v Česku, jo, boxujeme v Česku, Brno je kousek od Olomouce, prostě já to mám 60 km, a to mě strašně potěšilo, já jsem myslel, že ten zápas bude v Ústí, což jako mě to jako úplně nevadilo, ale prostě, že jsem se dozvěděl, že to je v Brně, tak to je pro mě úplně super, protože za mnou přijede prostě spousta fanoušků a budou mi fandit a já se v Brně budu cítit dobře, protože vlastně i můj táta žil v Brně a jedno s druhým, mám tam hodně lidí, kteří mě znají, kteří mě podporujou. Takže Sono bude tvoje? Uvidíme, jak to jako bude, no. Co se týče jakoby toho bodového, jak jsi říkal, těch bodových, zase na druhou stranu taky, jakoby, víš, ono prostě ti rozhodčí, prostě všichni se známe. Jo, tady ten český rybníček je malý, ti rozhodčí znají mě stejně dobře, jak Erika. A myslím si, že už tady taky jako mám vybudovaný velký jméno. A pokud vyhraju přesvědčivě, tak si myslím, že by byla jenom ostuda, kdyby prostě jakoby pro ten český box, kdyby ten zápas dali Erikovi. Nechci nad tím ani jako nějak úplně přemýšlet, myslím si, že to ani jako, že se to ani nestane, prostě vyhraje ten lepší, podle mě. Nemůžu říct, že prostě, že by tady byl lepší zápas za poslední dobu než já a Erik. Opravdu, jako, protože víš co, vem si, že prostě já mám v amatérském ringu už přes 260 zápasů, jo. Z toho mám prostě drtivou většinu vítězných. Jako čertovém, ale má prostě bohatou amatérskou kariéru za sebou, tak jak já, prostě jsme oba dva neporažení, jsme oba dva šampioni a ještě k tomu ta rivalita mezi náma prostě byla dlouhodobá, jo. A teď se to vlastně přeneslo do toho profiringu. Jako za mě prostě zápas desetiletí. Jsi to tady vlastně ty dvě témata, co mě zajímají, taky nakousl sám. Ty tvoje pauzy, tak jestli bys si dokázal říct něco o té druhé, která byla asi o něco jako tvrdší a skoro to vypadalo, že Polakovič nebo kariéra Pavla Polakoviče končí. No tak prostě já už jsem měl dlouhodobý problémy, už vlastně za dob, kdy jsem boxoval, vlastně jsem měl rivalitu s Erikem a tak dále, tak prostě já jsem měl problémy už od malička s tím, že prostě jsem se chytal prostě špatných lidí okolo sebe a tak dále. Byl jsem vždycky, jakoby, lehce jsem se namotával na tyhle věci. Vždycky jsem se jakoby od malička snažil prostě každému zavděčit, zapadnout, jo, a tak dále. Jsem vlastně říkal už i v jednom rozhovoru, že vlastně mama byla samoživitelka, otec prostě s náma moc nežil, nebo jako nežil a moc jakoby se mi nevěnoval, co se týče třeba toho boxu, což mi mrzelo. Tak nějak mě to lákalo hodně na té ulici, prostě kouření, jo, jako cigaret, kouření trávy a takovéhle věci. Prostě potom to přišlo i na ty tvrdší drogy, jako pervitin a prostě chodil jsem hodně po diskotékách. Dělal jsem špatné věci, no. Prostě nějaký krádeže určitě tam byly a tak dále. Už se ani moc nepamatuju, co jsem dělal. Nějak jakože to už nechci jako úplně hrotit. Vím, co jsem dělal, prostě vím, jak to bylo a vím, co mi to dalo. Jo. Potom prostě přišla věc, kdy prostě jsem se trošku prostě spravil. Našel jsem si přítelkyni, která prostě to se mnou uměla. Prostě byli jsme ze začátku kamarádi, pomáhala mi
se z toho dostávat, hlavně z toho pervitinu a z takovýchhle z věcí, prostě, protože prostě z toho se fakt těžko jako dostává, no to není úplně jenom tak, jakože většina lidí musí jít na léčení a i když prostě chodí na léčení, tak většinou se k tomu stejně vrátí a jedno s druhým, takže vlastně já jsem vlastně s tím pervitinem potom přestal ze dne na den, díky tomu, že vlastně ona mi takhle pomáhala psychicky a jsme se dali dohromady, se spolu začali žít hnedka a já jsem vlastně skončil se školou, ona taky, museli jsme hnedka začít chodit do práce, aby jsme spolu mohli žít, protože vlastně ona žila se svým bývalým přítelem, ona se od něho musela odstěhovat, my jsme neměli kam jít, takže jsme si museli nabrat různé půjčky a tak, aby jsme spolu mohli začít žít vůbec a jedno s druhým. Bylo to dost těžký ty začátky, ale dostali jsme se přes to, ale pořád jsem ještě jakoby kouřil cigarety, kouřil jsem trávu, furt to nebylo takový ještě úplně dobrý a vlastně potom přišla věc, kdy jsem dostal epileptický záchvat a bylo to vlastně z té marihuany. V tu dobu mi řekl prostě doktor, že už si v životě nezaboxuju. Prostě on řekl, ale pane Polakovič, vy už si v životě nezaboxujete, protože mozek nefunguje. Mozek prostě, může se něco stát a žádný doktor vám to prostě nepodepíše. On nebyl jenom jeden ten epileptický záchvat, asi ne? Byly tři dohromady. No, já jsem vlastně dostal jeden, kdy jsem vlastně nevěděl, že to byl záchvat, to jsme nějak jako přešli. Potom prostě se to stalo po druhé a to už bylo na hřišti, když jsem si hrál s malým. Potom prostě jsem se probral v sanitce, kde mi prostě řekli, že jsem dostal epileptický záchvat. Já jsem z toho byl dost vytěšený, protože jsem u sebe neměl syna a byl jsem z toho fakt jako na větvi, takže jsem začal prostě řvát, začal jsem okolo sebe prostě házet. A oni mě teda nějak utěšili, že jakoby, že malej je u mámy a že je všechno v pořádku, že prostě jedu do nemocnice a tak. No a pak vlastně jsem nepřestal s tou trávou a za asi 2 týdny jsem dostal zase další záchvat. Ja, takže vlastně a v tu chvíli už jsem si prostě řekl, že stop a prostě a zase jo, prostě podržela mě přítelkyně, dost mě pomohl box. Ta motivace byla to, že dostat se zpátky vlastně tam, kde jsem byl a být ještě lepší, než jsem byl. Vlastně vždycky jsem se chtěl dostat na olympiádu, což se mi prostě jako nakonec nevyplnilo, jo, ale byl jsem na olympijské kvalifikaci, měl jsem tu šanci, jo, jako nelituju toho, ani vlastně jakoby některých těch věcí, co jsem, jako spoustu z těch věcí, co se mi stalo, těch špatných věcí moc nelituju, protože já jsem typ člověka, který prostě musí spadnout, dokud prostě nespadne, tak se prostě nepoučí. A kolikrát spadnu 2x, 3x, než se prostě poučím, ale vždycky se poučím a vždycky mě to posune. A opravdu prostě jak v životě, tak v boxerské kariéře, prostě i v zápasech to tak mám. Já prostě i třeba kolo od kola, já s někým boxuju a já mám ten dar, že prostě když s někým boxuju, tak ho čtu prostě a čtu ho kolo od kola, zápas od zápasu. Pokud nevyhraju jeden zápas, vyhraju druhý. Pokud nevyhraju druhý, vyhraju třetí. Já prostě se dokážu připravit prostě tak, abych se vždycky posunul prostě a vždycky to špatný mě posune dál. Je to možná jako tak jako blbý, ale prostě posouvá mě to dál vždycky. No a to další téma, který je tebe strašně zajímavý, sám si ho nakousil tvůj otec. Protože ty jsi nositelem hodně známého jména, příjmení. Tak ty jsi říkal vlastně, že táta se ti ani jako boxersky nevěnoval, přitom je to zvláštní, víc vlastně, to byl jeden z nejlepších boxerů 90. let vlastně v Česku, Československu. Tak jaký je váš vztah, protože nevybavuju si, že bych ho viděl třeba na nějakém tým zápase. Jako, je to takový dost jako citlivý téma, nechci jako úplně říkat jakoby všechno do detailu, to by asi jakoby, s tím se moc nechci svěřovat jako všem lidem, teda jako takhle, jako pár lidí to samozřejmě ví, jako hlavně ti nejbližší a někteří takhle jakoby to ví, ale prostě jednoduše s otcem máme jako dobrý vztah. Fakt jako, že prostě já svýho otce mám strašně moc rád. Jako zas nemůžu říct, že by se o mě vůbec nestaral, co se týče jako toho, že on vždycky jako přijel jednou za čas, vždycky jako by mě podpořil, něco mi dal. Vždycky prostě mě vzal někam, jo, třeba na oběd, já nevím, někam na bazén a všechno možné. Vždycky jako by to, co jsem neměl s mámou, protože máma moc peněz neměla, tak to, co jsem neměl, prostě tak on mi třeba dal jednou za čas, že jsem se vždycky těšil, když přijde nebo tak. A často mě zklamalo, když nepřišel, když slíbil, že přijde a nepřišel třeba. A tak to bývá i v těch lepších rodinách, to je úplně normální běžná věc. A tátové taky nejsou supermani, že? Takže to je jako
jo, všechno je jako, tak jako v normálu. No a pak, co se týče té boxerské kariéry, tak samozřejmě nežil s náma, že? Takže nemohl mě úplně nějak jako extrémně v tom podpořit, ale co mohl, tak udělal, jako zase nemůžu říct. Když potom vlastně se vrátil k mámě, i po 10 letech, co spolu nebyli, on odešel, když jsem měl 6 let, a potom se vrátil, když jsem měl 16 let. A v tu chvíli prostě jsem byl v pubertě a byl jsem právě v té nejhorší pubertě, kdy to se mnou házel úplně jako fakt jako extrémně, jo, jakože tam právě nastaly ty problémy s těma drogama a se vším. Prostě pak přijde váš otec prostě po 10 letech a chce vám rozkazovat, prostě chce vám říkat, co máte a nemáte dělat, jo, a prostě já v tu chvíli jsem se prostě akorát zapřel a neposlouchal jsem, protože prostě mě to ještě víc jako štvalo, že prostě někdo mi chce rozkazovat. Přitom mi vždycky rozkazovala jenom máma a nějak jsem jako vždycky to přehlídl a jel jsem dál. A takhle přišel pak druhý, jako přišel otec a ten už byl tvrdší a začal toto, tak já jsem se ještě víc zabejčil. A to, co dělal vlastně v tom životě, jakoby v tom normálním životě, tak pak přenášel i do toho boxu a vlastně byl zároveň otec, zároveň trenér. Fakt vůbec to nefungovalo. On prostě měl odlišný názor na to, jak prostě víst, jak mě víst mentálně. Co se týče jakoby boxerské techniky, tak si myslím, že to bylo jako celkově jako celkem dobrý, ale co se týče mentálně, tak to se mnou fakt jako moc neuměl. Co se týče třeba poradit mi v ringu, tak velice zkušený, uměl to a fungovalo to. Ale když to pak porovnám třeba s Tondou Hauerem, který mě trénoval, tak to bylo 101. No a prostě nějak nám to nesedlo a pak odešel prostě od mámy zase a od té doby zase nic, jo. Tak mi napadá tím, že on žije vlastně v Trnavě, bude se boxovat v Brně. Nepřijede se třeba podívat? Protože nebyl ještě na profi zápase tvým, ne? No nebyl, na profi zápase ještě nebyl. No. Existuje šance, že by třeba do toho Brna přijel, nebo že by si ho ty pozval na tady ten zápas? Takže jak spousta lidí bylo naštvaných, jako co viděli to video od Erika. Táta taky? I táta, ten mi volal hnedka. Já jsem se musel smát, jak mi ti lidi volali a psali. Protože mě to, jako, mě se to nějak moc nedotklo, protože jsem věděl, že to je takový jako spíš hra. Ale to ono, tak jako jo, samozřejmě volal mi a řekl mi, že prostě, že ten zápas, jako, že na tenhle zápas se teda přijde jako určitě podívat, že tohle jako, že se mu to nelíbilo a tak dále. Říkám, jo, tak to budu rád, jako, když přijdeš, proč ne, jako, že. Ale znám ho dobře a nevím, jestli přijde. Co ty a tvůj syn a jeho vztah k boxu podědil teda? Pokračuje v genech Polakovičů? No je to neuvěřitelné, jako abych pravdu řekl, že prostě já jsem vlastně taky jako ten typ toho otce, který prostě nechce nutit svoje dítě jako prostě do toho, aby boxovalo nebo aby sportovalo vrcholově nebo něco. Samozřejmě bych byl rád, kdyby sportoval nějak, prostě kdyby se pohybově nějak jako zdokonaloval. Takže vlastně se to taky nabízelo hned od začátku. On prostě ve mně vidí ten vzor a kouká na to prostě hned od malička, prostě od 4 let. Vzal si rukavice, začal prostě boxovat do pytle, do rukou a všechno možný. Už vlastně mám svůj boxerský klub, kde vlastně trénuju. A moji trenéři tam vlastně trénují skupinové tréninky. Takže můj syn navštěvuje pravidelně tréninky. Už ani tam nemusím být já, prostě trénuje s Máriem třeba a tak. A je to tam, no. Prostě zdědil to, ten pohyb tam prostě je. Je takový vláčný, prostě gumový, boxuje fakt úplně přes kopírák, jak já. A to znamená, že s ním bude hodně práce, pokud teda bude chtít boxovat. Zatím prostě tancuje, zkouší prostě nějaký pohyby, prostě údery do lapů a tak. Není tam žádný kontakt, nic takového. Že jakoby jsem rád, že se to vyvíjí tak jako spíš jako pomaličku a věřím tomu, že pokud prostě bude chtít vydržet, tak to bude už vlastně třetí generace. Já už jsem vlastně boxoval na stejném gale večeru s tátou jednou. Se nám podařilo. Pokud by to ještě... To už se asi nestane, že bychom tam byli všichni tři, ale byl bych rád, kdyby jako můj syn boxoval na stejném gale večeru, jak já jednou, třeba když se budu loučit s kariérou.